Zder. Prostě zder, co poděláš, ne? Dáš si sekané. Máš to jako v genech? Hraju sám jedno divadlo, který se jmenuje Caveman. Když jsme se bavili s produkcí, říkám, že přijde Honza Holík, toho neznám. A jak tě viděli, to je ten, ty jsi ten policajt, ty vole. No, tak já mám, ten ksich prostě je takovej, no. Hrál transvestitu. My přiznáváme všechno. Zder!